Takže čau čau lidi, tady je Nafrekonf a náš nový člen týmu, Noudecama. Čau čau. Dobrý den dámy a pánové. A vlastně tohle by měl být takové úvodní video, kde vlastně s vás seznámíme s tady tím hráčem. A víceméně i taková informačka a zároveň takový víceméně let's play na takovouhle survival mapu. Z podobné skybloku, ale trošku linku jiné. Takže s čím začít? Takže Noudecama mám vlastně, já ho osobně znám trošičku díl. Takže trošičku, no, fakt ale kapečku. A tak rok se asi známe, no. No a vlastně z Minecraftu samozřejmě. Ano, a vlastně já jsem mu posílal vlastně jeden odkaz a on říkal, že by se rád přidal a jelikož jsem s ním už natáčel, tak jsem proti tomu nic neměl. No a vlastně tak jsme tady. Já mám samozřejmě radost, že můžu s vámi natáčet, takže dík. No samozřejmě. A vlastně to by bylo k němu, vlastně asi se budeš zaměřovat na co? A nevím, co mi řeknete, to natočím, hleďte. No takže žádné domácí videjka. No, další taková pro nás dobrá informace je, že nám YouTube povolilo partnerství. Woohoo. Juhu. To máme všichni radost, ano, tohle nebyla ironie. Vlastně máme ji teďkom jakoby schválenou a už jenom čekáme na vyřízení různých faktur, jako například AdSense a takový. Tvorou reklamy před videem, na které vy samozřejmě musíte klikat, aby my bychom měli cash a mohli vám dělat různé soutěže. Což je lepší pro vás samozřejmě a i dobře pro nás. Další informace je o tom, co se bude točit. Budeme vlastně točit nejenom let's play a gameplay a prostě nějaké různé takové jenom ukázky her, ale budou to víceméně ukázky jakýkoliv her, co se týká budoucnosti, které vyjdou. A vůbec nevím, kam to konf šel. Jsem byl pořád za tebou. Ha, dobře, nic. A vlastně bude to něco takové ve stylu, že se tam budete dozvídat různé novinky z herního světa a tak dále a tak dále. No, to bychom měli začít takhle víceméně takový pořad točit asi od příštího týdne, jestli to vlastně půjde takové. No, nemusíte rozdělávat ten ostrov až takhle. A teď bychom se myslím mohli pustit do samostatného let's play, takže udělám asi cobble generátor. Já tady pokracuju stromek. Můžu trošičku nahlas, lade. Jo, sorry, ještě tady pokracuju ten strom. Jo, jasně, to jsem rozuměl. OK. Mluvíš potichu, nejsem postižený. Dobré. A přejme se, aby tam spadla sazenička. I když máme, jak vidíte, tak máme sazeničky jungle stromu. A jednu kost. Přesně tak. Máme sazničku, protože nikdy nevíte, jak náhoda je blbec. Náhodou nám nepadne a musíme natáčet znova, takže radši jsme to udělali takhle. A myslím, že i v zadání mapy bylo, že vlastně máme mít tady ten jungle strom. Jo, si to nevím. Tak, tak kdo máte dřevo, tak si udělejte ten. Vezte si tady, bacha, konfe. Vezte si tady a když tak čutejte. A já vlastně udělám kostní dřeň. Počkej, já mám taky. Je. Tak já udělám ten krumpič. Tak uděláme větší strom, ne? Já mám taky. No ne, ty máš jenom... Ty už... No tak nic, no. Já nevím, jak funguje ten generátor, ale... Dívej se, postavíš se, bacha, konfe. Postavíš se tady a budeš takhle u toho kutat kobolu okay. A budeš ho sbírat. Tak jo, já natěžím, jak je to dřevo, když už jsme u toho dřeva. Nemohli bychom být na tom dřevo? No dobré, tak já vysekám cestu nahoru. Tady to ta láva drtí, to nahoru. Tak, myslím, že tady bude
více členů jakože u takového videa, ale nakonec to nezvládli všichni, takže jsme tady jenom tři. Psychicky i fyzicky. Ano. Všichni jsou doslova vyčerpáni. Nevím z čeho, já to ani osobně nechci vědět. Já se bojím to vědět, takže tak vám to řeknu. A on už vyrostl. No, vy jste na to použili tenhle. On byl, no. Mě by zajímalo, vyroste ten strom normálně, když tam máte víc těch sazenic, nebo tam musíte dát bone mill? Jenom 4. A... Tady máte krumpiš někdo. Jeden. Tady ještě jeden. To tady konfis na nejnamakanější kutak, který kutí šutr ve síně. Přesně, proto jsem mu to dal více. Tak. Opět nevím, teďko, jak dlouhý... Teda, Afre, mám pro tebe ten. Co? Nepřehodil jsem to, doufám. To je vůl. Ne. Malé mě tam zahodil. Sekirko. Tak to se nepovedlo, no. No, menší fail, nevadí. Ano. Jedeme dál. Konfé, hoď mi plus kamen. Tak jak říkám, ten, nevím jak dlouhý tento díl bude, pravděpodobně 10 až 15 minut. A to je to z toho důvodu, že vlastně mi přijde docela zbytečné nahrávat díly, které mají 2 hodiny, 16 hodin, 2 dny a takové. Oh, díky. To bylo jenom obrazně řečeno. Ale zase proč nevyužít ten limit, třeba natočit, jako, ne, tak to jsem řekl by, jakože můžeme využít ten limit tím, jakože se nemusíme už zabývat tím, jako aby jsme to měli přesně na 15 minut a pak když to budeme mít přes, tak že no, vím, to přetáhneme že ty a... Že ty to nekonvertuješ, víš? Že cože? Že ty to nekonvertuješ, víš, to video? No ne, že je to lepší. Ale to je jedno. Jo, dobře, díky. Tady to vysvětlí, ty vole. To jsem potřeboval vědět, Duda. Kam vstup? No ne, já to myslel tak jako, že když přetáhneme, tak bychom to museli dělat na dva party, nebo něco vystřívat. Už mám vás taky? Jo, prosím tě, Dodo, nic přetahovat nebudeme, jo, takže. My god. Jasně. A jako, diváci to chápou samozřejmě, ale tak. Jo, samozřejmě. Výhoda tady té mapy je, že tady můžu mít... Tak já budu, já se zabydlím tam nahoře, to se mi líbí. Jo, zabydli se, ty. Ty jsi schopný se zabydlet kdekoliv. To je ta homeless soul. Já nevím, je tu pěkná tma, hele. No, nepovídej, ve tmě je tma. Hej, no fér, mám tu nějak kamennou sekeru. Jo, byl by dobré. Dobré, takže toto vykutíme. To já mám docela radost z toho partnerství. To je radosti. To je radosti, u jedné blbosti, že? Ty mi tu kupeš kotež barák, ty vole. No já ti tu kupu cestu dolů, ty ocasu, tak buď rád. Ty chodil tudy, já si tu dělám vchod normálně. A bytle tam budeme všichni, jako. Moc se na fér. No, hoď. Díky. To si na makaniku tak. Já budu bydlet v nejvyšší patře, víš co? No jo, to se někdo musí cítit dobře. Přesně. O, tady se mi líbí. O! Nevím, jestli máte někdo čas, tak byste mohli... dva ty mi spadly. Třeba, tak byste někdo mohli udělat video, co je nového v 1.2.4. Semínko mi spadlo do ocáku. Jo, to můžu udělat, jestli chcete. Jako ne, že by to bylo nějak důležité, ale bylo by dobré. Druhé semínko mi spadlo do psích výkalů. Aspoň jakože udělám takový to jakoby seznamení, víš co? Jo, seznamení se hrou. Jak se hraje Minecraft, tady už máte nainstalované. Já vás naučím, jak správně to. A vlastně ne, to je ta blbost. To do vás nenaučí nic, protože sami nic neumí. Ano.
A já vím, co jsem myslel, ale... Já vím, že vy to chcete mít takový na slušný úrovni, že jo? No, jako, tak dokud si nepřišel ty, tak jsme se snažili. No, teď jsem chtěl říct, že vlastně to nejde, když je tu nofré. Vypadá to, že teď už jsou naše plány v troskách. Tak, teď už to bude takový profesionální. Teď nám YouTube zablokuje účet za vulgaritu kvůli Dodovi a takové. To sice možná nevíte, ale... Odkud jsi vykosil, Ofre, ty. Cože? Aby mi vymětněšíte dům. Jo, my... To si dělá nahoře dům. My tobě ničíme dům, no, videj. Fuck? Okay, tak uděláme nějaký žebřík nahoru. You don't say? Tady uděláme žebřík. Tolik novinek, co si teďkom ty na mě vychrlil, to jsem ještě neslyšel nikdy snad. Jsem chytrý člověk. Jak se dělá ten? Jo, už vím. Co, jak se dělá dřevo? Přesně tak, to jsem myslel. Můžete mi říct, proč ta voda dělá... Tak já nevím. Toto. Už jsem myslel, že vím. Co chceš vidět? Jo, vím. Co zase, co furt nevíš? Žebřík. Už začíná mít hlad a nikdo neudělal políčko. Já udělal políčko. Ty jsi zkušený políčkař. To je vymakané. Mě to ničí ta láva, ty šutry, to musíme jak vymakat ještě. Říkal docela profesionální tvořič. Já to trošku vylepším, jo? Tak. To je taky nezvyk úplně, ne? Jak prostě nevíš, jestli to, jak to netočím, já víš co. To jako takový nezvyk, jo, říkáš. No ne, víš co, nevíš jako, co teďka děláš, víš co. No, jo, konfé, tak už jdu dělat ten, jo. Tam no, tobě no, nahoru. Nevím, ty, ale já vím, co dělám. A tím bych se nebyl moc jistý. Jo, už tam máš v sobě ten. Ne, v sobě nemám nic, naštěstí. Taková ta, ty vole, jak se to jmenuje. Letiště, ty vole. Hej, tak teď jsem letěl úplně ze zhoda, jsem do té vody, jsem to ještě dorovnal. No, ještě bych to možná mohl udělat jinak. Ještě by se to mohlo, dejme tomu, kutat. Tady. Tady jsou dost nebezpečný ty schody sem nahoru. Ne, to není moc chytré, to je úplně to schodné. Konf si tady fláká. A teď koukej, jak to dělají profesionálové. A jsou nahoře. To je takové zaživné, vím tady ty začátky, ale co se dá dělat, že ono? Hlavně, jsme hrozně povedaný lidi, víš co, takže... To je trošku off topic, ale nevadí. Máte někdo nějaké semínka? Já jsem zasadil. Teda semínka, jako semínka na strom. Jo, mám. Jo, mám 12. Semínka na strom? Jo, na strom, počkej, já nemám, jo, tak ty jsi mi nedal ty semínka na ten, ne na strom. Tak konfe, dej mi. Já tady tam vaši strom. Kam? Ne, nahoře, ne. To je retard. To je vůl. Co mi to vyrostlo za toho? Za žebráka. To je vůl. Ne, ty to ničíš. A co mi to rostlo za žebráky? Ty si vůl to musíš dát dohromady, víš, najednou. Tak to jsem dosl. Jo, to si doslova poslal. Hoď mi ten, hoď mi. A budu mít ještě jeden. Nebudu nic házet, já mám malo. Samo málo. To bylo vyfíč. Tak chtěl jsem ti pak poskytnout speciální služby, no tak... Ne.
Odmítám tvé služby. Rozhod se s touhle cestou jít, tak si volám. Dobrý, tak. Nofre, uděláš tady zase nějaké schody? No, však už dělám. Na vedlejším paneláku dělám už schody. Paneláku? Nějakej jediná, díte. Myslím, no de, jediná výhoda je tebe mít v týmu je, že všichni jsme skoro Ostraváci a ty jsi jediný Pražák. Ano, proto se uznám. To je prokletí, jak se ti s tím žije asi tak jako? Zvládáš to dobře? Já počkej po natáčení, ještě si to domluvíme. Jo, dobře, dobře. Já počkám. Tak jo. Náhodou, kdyby v příštím videu nehrál Peťka, teda na Fele, tak asi viděl, že je. A vždycky ono se to propojilo, to takže si já v příštím videu hrát budu. Ale kdyby se náhodou zlomila ruka tady na demo, tak to já nebylo. Ne! Co ne? Co děláš? Co ne? To je můj barák. Jo, tvůj barák, aha. Ty mi to na rovinu ničíš. Ty máš těch baráků nějak moc, ne? Nezdá se ti. Bohatý člověk. Tak jo. A na nic. No. Tak já mám lepší věc mám už. Tři. Čtyři. Cože? Aha, to furt nemám nějak vymakané. Já to nemám furt vymakané, ten kobl generátor. Chceš ho vymakat? Jo, já jsem tu udělal další střechu. Na druhou stěně, nahoře, jak ho neskácím. Tak to je vymakané. Ne, já říkám, že jsi spadl. Skoro jsem umřel, takhle to řeknu. To je vůl. Okej. Já jsem se tak těšil, že tady byl normální hráč. A ono hovno. A konečně přibyl normální člen týmu. Místo normálního hráče tady máme Duda. Okay. Tak jo. Ne, to furt není vymakané. To musí být tak dlouhé, nebo co? Já vím, co je tu dlouhý, no. My to nepotřebujeme vidět. Ty jsi takový uchylák, že to není nějaké. Já jsem myslel můj kabel od počítače. Jo, jistě. Všichni teď zase ví, co jsi myslel. Úplně všichni. Jako, nevím, na co myslíš ty, ale... No, já myslím, že ten kabel od počítače. Jo. Tady bude úplně ideální baráček, pravda. Tak mám pocit, že toto zase nebude fungovat. Nebude, já jsem to říkal. Oh my Dodo. God. Dodo. Ano? Pojď sem. Pojď sem nahoru. Jo, nahoře až. Nikam neteč. Ne, já jsem umřel. No fre. A je, tady tu čumbrám. Kde to jsem? Lol, kam až to stavíš, tě bogo? Nevím, proč jsem se zase objevil nahoře. Krása docela, takový hradej. Konfu mám moc surovin. Nemám. Na to byl přesně tak. Ne, no čajku, mi tam zařili věci. Do prdele. Jo, ještě k tomu skočím dolů, ne? Tak jako proč ne, že? Ještě mám další saněničky, tak já to zasadím, jo? No zasaď to dole. Tady. Ne, to je úplně blbost to dávat furt nahoru. Já to nedávám úplně nahoru, já jsem z toho udělal takový. Ko, ještě mám skvěry. Já jdu nahoru, abych si stěžil dřevo a...
Takže jsme přišli krásných 12 sazeníček na trávu. Pečko, teď mi to tady není žádný, jo? Ale já potřebuji dřevo. Ne, tady ne, tady budu mít můj domek. Tak ty máš budovu úplně všude, ale. Hej, dofre, já ti dám sazeníčky. Jo, ty hej, tady mi to fakt ne, ne! Ne, házím tě dolů. No, já se snažím chytat, ale... Mám dvě, tři, ne dvě. Ty jsi mi hodil čtyři, ano, a bonmil potřebuju. Halo, tam nahoře, bonmil. Ano? Bonmil. Jo. Díky. Já mám hlad, hej, já potřebuji jídlo. Ty máš hlad? Ale jak obrovský. Skáču do vody. A no, cože se kilne? Ne. Laker. Já mám fakt ale hlad, jak to. To je dobře. Hej, chleba nebo něco. Já udělám nahoře, jo? Tu farmu. Dej mi chleba, já fakt už umírám. Tak už. Já ti se sbírám věci, pojď. Mě tě boli nám, nebo. Počkej, tak to boží bomu. Já bych tak moc potřeboval ještě jednu hlínu. Díky. Tak, mám 5 sazenic, to je fakt super. Hey, the fuck is this? Hej, hoďte mi někdo jednu hlinu. Jo. Nebo dvě, tak. Díky, dvě, díky. Díky. Bohové mi hazej smeti. Máš tam hodně hliny už. Tyjo, tolik. Jsem to přecedil, co? Nikomu tam něco začalo šumět a není to moc příjemný na uši? Taky to slyším. Taky to slyším. Tam zase někdo zapojil vysavač do toho. Da fuck, a teďkom dělám? Nevadí? No, tak já můžu dělat už. Chleba? Nebo, Dodo. Já bych se docela hodil, to ti řekl. Dodo, přijď nahoru. Ale kluci, hoďte mi jedno semínko na strom. Myslím, že jich mám hodně? Naštěstí, že tu mám tolik stromů. Myslím, že jsem boháč, ne? Někdo mi napsal, jo, hodně natáčíme. Ty spíše. Ještě jedno semínko, hoši. Vem si, tu jsem. Hej. Tady už ti letí. Dodo. Spadlo přímo na můj barák. Dodo. Pavle, máš ho ve vodě. Dodo. Tu máš ty, jo? Kde máš obrily. Tu máš obrily. Vydržte lidi, Takže jsme zpátky lidi, já se omlouvám, museli jsme vyřešit jeden takový menší problém. Díky. Hej, Dodo, máš vodu? Jo, mám. Dáš mi? Dík. Co chceš, aby ti dal? Tady z konfa bude profesionální ten. Žebrák. To taky no. Žebrák. Tak to by mě nenapadlo. No tak super, no tak to jen buď moc blízko, nebo nevím. Já úplně failuju dneska, ty. Co to je? Takový ty vogo, a za chvilku ještě jeden a máme dvojčata ty vogo. On se dostal nahoru, že? Ne. A on tady postal mu mém mrakodrap. Tohle bude můj barák, jo? Čau se. Jo, boháč. Jo. Život boháče, to víš, jo. Co je to barák? Tady co to, ten. Jo, tak můj je tady ten, jo. Tady takový žebráky malinký, ty vogo, a... A on tam takovou Eiffelovku, ty. To víš, to musíš profesionálně na to. Jo, no. No jo, ale nikdo nemá tolik farem jako já. To ne, no. Čeho? Co nemáme tolik jako ty? Parem. Parem? Se pojď podívat. Jo, v klidu, já to vydržím.
Ok, tak já zajdu trošičku zvětšit ostrov. Tak, fajn. Slyšeli jste něco? Slyšeli jsme Doda. Dobré. Jo, jak po tobě mamka řvala? Jo. To slyšíme celý den. Yeah. To je tak fajn, že já nemám ani nářadí a zvětšuji ostrov. Fakt dobrý pocit. No, tak mi už dochází hry, ne? Tak, myslím, že jak zajde slunko, tak už to exneme. Jenom tu rychle něco dostavím. No, rychle něco dostav, rychle. Já si tady dokážem pěkně. Já to budem jedině rychle, samozřejmě. Strameček. Teď co mám? Dodo. Aha. Přijď sem nahoru, prosím. Jo. Ale rychle. Už běžím. Už tam skoro jsem. Už dobíhá. Už dobíhám. Hej, já failuju dneska, to není možné. Tak jestli Peťka. Od toho jsi byl stvořen. Tak, fajn. Fajn, už to bude dostavený, už jdu nahoru, ale ještě chvilku Peťko. Fajn. A já se tam můžu dostat. Nein. Tak. To jsem nechtěl. Fajne. Kam bych to mohl skočit, když skočím do té vody? Tak bych musel strefit se do té vody, abych tam chtěl skákat. Tak, dodělám si ještě tady toto. No ono to má být kooperativní hra. Dobře si sám zase postavil barák. Jak se? Asi tak, ne? Ale pojď se podívat na fé, no, pojď. To nikdy prostě nikdy nebudeš mít. Jo, tak neboj. My jsme se s Dodem postavili. Už jste si to nepostavili, dobře. Poskladali? A pojď se podívat na naši farmu. V pohodě. Ale vím, že vidím úplně nic. O, tak ty jsi boháč, ale... Tady máš semínka, to bez toho diví, seš mě. Nemáte ještě bone meal? No, máme, ale mám kolem 200. Jo, jasně. Já bych, prosím, bone meal. Už jsi viděl náš profesionální dům a naše schodiště. Pojď se ty konfepku k naše profesionální schodiště. Já počkej. No to schodiště máte pěkně nedomyšlené, protože tady jsem nedal vylézt. Pěkně jsem to vymakal, taky si to myslím. Aha, tady se fakt nedal vylézt. To je retardace prostě. To se... Oh, dřevo! Já jsem zahodil celý stack dřeva. Chudák. Stříni to tady, já budu brečet. Ne, do prdele, po druhé už. Super. No, takže já si myslím, že tady už bychom mohli už ukončit tento pěkný fail díl. A vlastně na viděnou dalšího dílu, doufám, že zase zhodou. A rozhodně už se zbytkem týmu. Takže čau, zatím. Čau. Čau.